tam bylo obrovské množství diváků, snad 30 000 diváků a to byl takový 12. hráč našeho týmu. V Brně vládne na podzim 1994 velká fotbalová horečka. Nový trenér Petr Uliční s týmem z Moravské metropole prohání největší favority a ochozy stadionu za Lužánkami praskají ve švech. Na prestižní zápas se Spartou přichází bezmála 29 000 diváků. Ve druhé půli jsou svědky strhující podívané. Domácí vedou dvěma góly Marcela Cupáka. Spartu vrací zpátky do hry Jiří Novotný. V zápětí ale výsledek pečetí Petr Maléř a navíc je vyloučen letenský Jan Sobko. Brno vítězí 3-1 a poprvé v historii samostatné české ligy poráží svého tradičního rivala. V konečném účtování mu nakonec patří krásná třetí příčka. Já jsem měl výborný hráče tehdy na Mátkově, tehdy si pamatuju, že Maléř mi dával gól, nebo bych jim musel vyjmenovat všechny, že to byli super fotbalisti proti nám, třeba Pepe Chovanec za Spartu a jiní fotbalisti. Co si vzpomínám, tak tam tehdy vtrhli všichni diváci z těch ochozů na hřiště. To vám úplně mráz jsem měl jako na zádech a nejkrásnější pocit, měl jsem slzy v očích, to bylo něco úžasného.